Ahoj, já jsem Tommy Rogers, zdravím vás všichni z Miami, ze slunného Miami. Je tady 40 na sluníčku úplně, však Michale, zaber to, jak to vypadá. Bazén, palmy. Tak, jak to prostě v Miami má být. Samozřejmě tohle, prosím vás, to je reálná modrá, to není žádný Photoshop, jo? To je prostě real blue, jak oni tady říkají. Nicméně, já bych vás rád pozval na Dirty Dancing Party, která se uskuteční v pátek 19.4. v City klubu v Rožnově. Budu tam rád já, DJ Pete, DJ Psycho, DJ Dano, samozřejmě dovezme CDčka, bude to mejdan tak, jak jo, má být, jak jsme zvyklí. Takže nezapomeňte, prosím vás, v pátek 19.4. v City klubu v Rožnově, Dirty Dancing Party, těším se na vás a zdravím vás z Miami Beach.